Ne, ne, nenarážej do stromu. Takže ahoj, to jsem zase Alinka Serveninka a už si říkáte, kde to jsem. Chápete, že jsem v Meep City? Jo. Nechápete, proč zase hraju Roblox? Já taky ne. Prostě jsem ho dlouho nedělala a už ho chci zase dělat. Jak jste poznali, jsem v Meep City a dneska budeme hrát Meep City a nevíte ani náhodou, kde to jsem. A něco to kolem mě lítá. No, nejspíš víte, je to Meep. Ale nic víc nevíte. Takže já vám teď ukážu největší tajemství, který jsem vám ještě neřekla, protože jsem měla jenom dva díly Meep City. A takže nevíte, co se stalo. Ale jak už vidíte, já mám plusko. Koupila jsem si plusko asi před, co já vím, rokem. A mám tady tohle mýpa, jmenoval se Pudding, jenomže mě to jméno zakázali. Já jsem si ho musela změnit na Plaš, protože nic jiného nešlo, roztomilýho. Takže teď on místo Pudding, budeme jí furt říkat Pudding, je to navždy Pudding, ale budeme jí muset říkat Plaš, protože... No, bude se muset jmenovat Plaš, protože tam Pudding nejde napsat, takže... Bohužel, no. Ale teď jsem za svým vlastním domem, ano, říkáte si co, že elitis. Použila Robuxy, aby skoupila tenhle ohromný barák. Jo, a je mně to jedno, protože ten barák je bombastický a mně se prostě líbí, takže jako soráč, ale když si chci něco koupit, tak si to koupím. Takže jsem vypletvala pár Robuxů na to, ale no tak co, no, tak si je užívám, no. Takže tak a Pudding kolem mě tancuje. No a všimli jste si, že mám nějakou divnou věc na hlavě, to jsem si nekoupila z Robuxy, to jsem si jenom koupila v Meep City. Protože tady je nový option, jakože edit avatar, kde si můžete změnit, jak vypadáte prostě, takže já jsem si tam přidala tuhle týpka, protože byl prostě dost milej. Tak já teď něco zase to je. Tak no, takže se docela hodně změnilo a vy nejspíš víte, jak Meep City vypadá, pokud hrajete Roblox, ale vám to stejně ukážu, protože většina z vás Roblox nehraje. Takže, pardon, jestli se mi to trošku bude legovat, dneska mám nějaký zalegovaný počítač. Takže tohle je můj dům. Jo, je fialový, protože všechny ostatní barvy se mně nelíbily. A jdeme dovnitř a budou tam nejspíš lidi. Takže to, no, ale tak co se dá dělat. Takže, jsme tady, tohle je můj barák a nevím vůbec, proč je bílá zeď a bílá podlaha, protože takovouhle barvu podlahy jsem tady, jo, podlaha už je normální, to z nějak seka, ale bílou stěnu jsem vážně neměla, takže to nevím, co se to děje. Ale mám tady puštěnou hudbu, vy ji neslyšíte, protože copyright, že jo? Mám tady tuhle boží podlahu, lidi tady tancujou, ani jsem nevěděla, že jich tady tolik je, ani tak dlouho tady nejsem. Mám tady tyhle boží věc přibyla, výhřivky, ty už byly. Přibyly tato trampoška, ta je boží. Tady zase nevím, proč mi to neukazuje podlahu, jo, už jí to ukazuje. Takže mám tady, mýpy jsou, mám furt stejný tady. No do prčic, já se nemůžu hejbat. Nevím, proč tenhle je teďkon zelený a tenhle modrej, ale je to tak. Tady nemám nic, no jo, tady vlastně jo, už mám, nebylo tady ještě nedávno nic, ale teď jsem si tady postel prostě jen tak. A trošku se mi to laguje, takže jako, tak no. A tady je můj room, můj, doprčíc mě se to seká strašně. Tady je můj pokoj. A mám tady prostě takhle to, podlahu myslím, že jsem nedávala červenou, ale to je jedno, je červená. Tady mám postel z jednoho updateu nějakýho. Tuhle věc jsem si taky koupila z Robuxy. Nejudžujte. Dál tady mám tyhle ty věci pro mýpy přibyly, které jsou úplně boží. Vidíte? Ona teď jí. Ona jí. Jako, jo, já jsem se nechtěla sednout. Ona zrovna jedla. Prostě tady mají pití, jídlo. Tyhle ty věci, které jsou strašně cute, když si v nich jakože hraje a td. Mám tady PC, já tomu říkám PC, já PC, ale to je jedno, já tomu prostě říkám PC, jo, jsem pec, no, tak co. Tady mám prostě postel, nevím proč, prostě jsem měla náhradní postel, tak jsem jí sem dala. No a dál tohle je Lucky pokoj, protože Lucka nemá, nebo už má, ale neměla Robuxy, takže jsem jí vyrobila prostě u mě pokoj, kde
jako mohl být u mě v pokoji. A má tady televizi a všechno možný, postel a tak. Takže to. Člověk. Tady máme takhle obyvák s malou televizí, nevím, proč jsem sem dala tuhle malou, ale je tam prostě telka. Vím, že tohle patří na zeď, ale mně se to líbilo na zemi. Tady máme takovýhle stůl zajímavý, já jsem ho prostě potřebovala koupit, prostě byl strašně hezký a dala jsem ho prostě sem, já nevím. Tady máme pizzu, stůl a td. Chybí mi tady jedna kytka, nevím proč, asi jsem ji sem prostě nedala. Tady je kuchyň, v kuchyni jako nové věci nejsou. Nechci si sedat. Říkala jsem, ne, vyskoč, nechci sedět. Tady je koupelna, v koupelnách přibylo tolik věcí, to jako wow. Máme tady sprchu, vanu, záchod pro bíby, záchod normální a tady, a prostě všechno to funguje, je to funkční. Když na to klikneš, tak voda. Tady, když klikneš, tak začne. Víte, co myslím? Co je tohle? Jo, to je telka. Takže tak, no. A tohle je celý můj barák. Víc něm nemám. Takže... No, chci sedět! Tak. Takže tak, no. Tohle je můj barák. A... Já, mě je tak líto, že vy nemůžete slyšet tu hudbu, protože bych měla copyright, ale bohý. Takže teď půjdeme a ukážu vám všechno ostatní, co přibylo. Takže tak, já se tohle pokusím udělat co nejkratší, co to jenom půjde. Všechno ostatní tady je v podstatě jako stejný, nic moc se nezměnilo. Akorát, lek, ne, sem nechci jít, ne, mně se to strašně leguje. Já to úplně nesnáším, když se tohle děje. Ne, ne, nenarážej do stromu. Co to děláš? Ježíš Maria, ale je to zároveň vtipný, když se ti to leguje, protože se prostě motáš jako nějaká. Ty blázen. Tak jo, jsme tady. Takže, přibylo hodně věcí tady v těch obchoděků. Tuhle věc, to myslím, že jsem vám ukazovala. Teď vůbec nevím, ale prostě se může změnit na dítě a tedy. Přibyly tyhle ty hračky, to taky nevím, jestli jsem vám ukazovala, ale prostě si můžete koupit. Tohle to přibylo jen znovu, to jsou pro mimina. Takže tady prostě věci pro mimina a hračky, na kterých můžete jezdit. Byly tady něco i za Robuxy, ale už to tady není, ale bylo. Takže tak. Ježiš, ne, nechci. Tak, ne, proč? Tak ne! Já nechci. Boom. Tak, konečně. Takže už tady není ten plusový barák, teď tady je tohleto. Takže asi nějak budou dělat, nebo dělají něco s tím barákem. Protože už tady není pet shop, tam myslím, že je všechno furt stejný. Ne, nechci tam chodit. Leg. Blbej leg. Oh, jo. No. Pečup je furt stejný, tady se nic nezměnilo, můžete furt prodávat ryby a td. Takže tak. No, takže podejdeme hezky, co nejdál od tamtud. Ne, no, tak projdeme rybníkem, no, co se dá dělat. Ne, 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 hlavně nechoď rybařit. Ne, ne, ne. O, díky bohu, ten lék je příšerný. Tak jo, půjdeme do furniture store. A jukneme se, co tady přibylo novýho, já to vím, ale chci vám to ukázat. Takže furniture. Máme tady candy pack přibyl, který je za Robuxy, který já nemám, ale jsou tady docela hezký věci při candy, že jo, chápete? Postry fashion show přibyla, což já si chci všechno z tohle koupit, ale za prvý nemám kam to dát a za druhý nemám prachy na to. Takže tak. A přibylo tady prostě strašně moc věcí, já vám to úplně všechno ukazovat nebudu, tohle to jsou tak nějak ty hlavní věci. Pár ty věci tady jsou prostě stejný. Koupelna tady vidíte ty věci, jak už jsem vám ukazovala a tak, no. Takže tak. Takže já teď zmizím a půjdeme do toho druhého. Ježíš Marie, jak se to jmenuje? Doprkvancic. Jako se to jmenuje? Home Improvement sem půjdem. A ukážu vám, že přibyly nový baráky.
dva od té doby, co jsem nehrála, a jeden, jakoby, který přibyl teď nedávno. Takže, načti se. Nechceš, dobře. Takže přibyl tenhle ten je za Robuxy, nemám, ale vypadá dost božsky a chci ho. Tenhle ten mám, tenhle ten přibyl, ten je ten novej, není moc ohromný, je takový pidi, ale je hezký. A tyhle dva, které už tady byly. Paint je tady furt to samý, nic nepřibylo. Flooring, tady nějaký přibyly, třeba Floor i Sláva, oni se teď všechny nechtějí načíst, no dobrý, už se načetli. Já tohle video nechci dělat tak moc dlouhý, už to máme 20 minut, ach jo. Takže dál tady přibyly takhle prostě, vlastně ty nepřibyly ani, jo přibyly nějaký, třeba tenhle ten Rainbow, ale to už je tady dost dlouho, já jsem, jak jsem říkala, dlouho jsem nehrála. Takže tak, přibyla jedna nová hra, tu vám dneska neukážu to, když tak pokud byste chtěli, tak napište dolů do komentářů a natočím na to nějaký čtvrtý díl Mí psity a natočím tam tu hru. Ale tak, no dál toho víc jakoby už není, takže koukni se na mě, kebule. Koukni se na mě. Takže doufám, že se vám dnešní... ona je zrovna noc. Super noc. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, dejte like, po případě i odběr a uvidíme se u dalšího videa příště. A nezapomeňte dolů do komentářů napsat, jestli chcete další díl. Takže čauky!